Bonton Home Video uvádí Bible pro začátečníky. Příběh můj slávy dávných dnů vám poví, jak zemi stvořil Bůh. Od mocných moří po nejvyšší štít, všem stromům tak vdechl právo žít. Teď písmo svaté slyš, tam psáno stojí, co chceš znát. Nejhezčí příběh, ten, který znáš, se zbožnou úctou rád posloucháš. Starým i mladým povědět mám nejhezčí příběh. Ten příběh, co znám. Příběh o Noemově arše. Noé zachraňuje zvířata. Před dávnými lety žilo na zemi mnoho, mnoho lidí. A každý si dělal, co se mu zlíbilo a navzájem se neměli rádi. Každý se staral víc sám o sebe, než o druhé. Tak ten ti nedám, hej, vrať ho zpátky, vrať ho! Bůh byl velice smutný, protože všichni zapomněli, že ho mají následovat. Všichni až na Noema a jeho rodinu. Noé a jeho rodina velmi tvrdě pracovali a ve svých srdcích se řídili božími zákony. Dobrá, to pro dnešek stačí, můžete to chlapci dokončit zítra. Ale otče, už jsme skoro hotovi, stačí pouze pár minut. Bůh ví, jak těžce pracuješ, Jafete, můj chlapče, a vím to i já. Ale Bůh také chce, abychom si zachovali svou sílu a mohli tak konat jeho dílo. Máš opět pravdu, otče. Musíš být nejmudřejší člověk na světě. Já? Můj chlapče, to ne. Jsem možná nejšťastnější na světě, ale nejmoudřejší? To si nemyslím. Ale dost řečí. Raději pospěšme. Myslím, že nám matka připravila dušené maso. Nenechme si ho vychladnout. Noé a jeho rodina měli těžký život, ale navzájem se velice milovali a měli vždy dostatek jídla. Noé nikdy nezapomněl, že toto vše jim umožnil Bůh. A děkuji ti, Bože, za všechno, co jsi dal mně a mé rodině. Děkuji ti za sílu k těžké práci, za pole, které lze dobře obdělávat, a za pokrmy na našem stole. Amen. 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 Co je? Zdá se, že máme návštěvu. Vy dva máte určitě hlad. Drahá, připravila bys mi prosím kousek masa a kost od večeře. Myslím, že se naši přátelé potřebují najíst. Všichni boží tvorové jsou důležití. Děkuji. Tu máte, dejte si. Není nad dobrou večeří, nemám pravdu? Ty jsi velice dobrý člověk, Noé. Ještě? Jednou večer, po večeři, mu dali všichni políbení na dobrou noc a šli spát. Ale Noé v obvyklou dobu neulehl. Měl zvláštní pocit. Vypadáš ospalé, má drahá, proč si nejdeš lehnout? Půjdeš taky. Za chvíli, necítím se vůbec unaveně. Myslím, že půjdu ven a budu chvíli pozorovat hvězdy. Noé vyšel, aby se nadýchal čerstvého vzduchu. Měl pocit, který si nedokázal vysvětlit. Nevěděl, že to Bůh vedl jeho kroky.
Co pak to je? Noé. Bože, jsi to ty? Ano, Noé, jsem. Prosím, vyslechni důležité věci, které ti musím říci. Noé, lidé se nemají navzájem tak rádi, jak by měli. Takže jsem se rozhodl seslat na zem potopu a začít znovu. To je strašlivá zpráva. Neboj se, Noé. Říkám ti to, protože jsi jediný člověk, který mě dosud uchovává v srdci. Vyvolil jsem tebe a tvou rodinu, abyste mi pomohli začít znovu. Pozorně poslouchej. Chci, abys postavil loď, Noé. Archu. Čeká mě spousta práce. Musím zavolat své chlapce, aby mi pomohli. Zbuďte se. Musíte mi hned pomoci s velkou věcí. Ano, sousedé, mluvím vážně. Chci stavět archu. Velmi velkou archu. To mi nevadí, jen se klidně smějte. Uvidíte. Toto pole by mělo stačit. Čerstvého koferového dřeva. Délka archy bude 300 loket, šířka 50 loket a výška 30 loket. Až smolou. Uvnitř udělej horní, střední a spodní patro. Buď zdrav, otče! Kolem obvodu celé archy udělej okna. Hned pod horním patrem. A nakonec saď do boku dveře tak velké, aby jimi prošla i největší zvířata žijící na zemi. Pak vezmi sebou vždy popáru od všeho tvorstva a najdi jim v arše bezpečné místo. Thank you.
Noé a jeho rodina velmi tvrdě pracovali. Otče, jsme hotovi! Dobře jste pracovali, synové. Kde je ten stařec, který tvrdí, že přijde potopa? Zaveďte mě k tomu bláznu. Můj otec není blázen. Ale jen blázen by postavil velkou hloupou loď uprostřed svého pole. Tak se na to podíváme. Ty jsi opravdu bláznivý stařec. A každý, kdo tohle udělal. Bylo by moudré, kdybyste poslouchali, co řeknu. Bůh mi sdělil, že pošle na zem obrovskou potopu. Tak málo času a ještě máme tolik práce. Otče. Je správné, je varovačem. Varovat před čím? Před potopou, která nikdy nepřijde? Teme, pojďte odtud pryč. Necháme toho starého pošetilce o samotě. Jen klid, jen klid. Děkuji vám za pomoc. Mám dojem, že jsme se už spřátelili, že? Zdá se, že máme své první pasažéry. Jenom kdybych věděl, jak seženeme všechna ta zvířata, jak si to Bůh přál. Šš, tiše vy dva. Nevidíte, jak usilovně přemýšlí? Podívej se, otče! To musí být zázrak. A byl to zázrak. Bůh vykonal něco úžasného. Přivedl k arši od každého druhu po dvou zvířatech. A všechna se chovala výborně. Dokonce i lvy ležely vedle beránku. Tygři? A pak koně? Dál zebry? Bůh nás všechny ochrání. Tak, to by bylo. Jsou tady všichni. Co uděláme teď, otče? Počkáme tady na déšť. Nezdá se, že budeme muset dlouho čekat, otče. Podívej se. Náhle se počala kupit mračna a začal vát studený vítr. Noe, přišel čas, aby si vstoupil se svou rodinou a se zvířaty do archy. Brzy se spustí déšť. Pojďme. Všechny? Ano, vše v pořádku. Hotovo! Zavřu dveře! Nemusíš se bát, má drahá. Hospodin nás všechny ochrání.
Déšť zaplavil celou zemi. Pod vodou zmizely i nejvyšší hory. Kromě zvířat a lidí v Arše na zemi nic nezůstalo. Během jejich dlouhé plavby se Noé a jeho rodina se zvířaty velice zblížili. Stali se z nich přátelé. Zvišťů pár se ukrývá před cházkou opičí. Králíků se ubrání snad jenom želví. Celou dobu Noé sledoval, zda ustává déšť, ale pršelo stále dál. Pršelo a pršelo, jako by déšť neměl nikdy skončit. Pršelo měsíc a pak ještě týden. Až po 40 dnech a 40 nocích déšť ustal. Noé byl tak rozrušen, že svolal celou rodinu. Svolal jsem vás, protože mám pro vás milé překvapení. Přestalo už pršet. Cože? To je báječné. Mám takovou radost. Kdy vystoupíme? Předpokládám, že když půjde všechno dobře, čemuž snad nic nebrání, měla by se začít země objevovat přibližně za... No, řekl bych 6 měsíců. Všichni byli zklamaní, když vyslechli tuto zprávu, protože ačkoliv se měli rádi, byli už pobytem v Arše pořádně unaveni. Ale trpělivě čekali. Uběhlo mnoho měsíců. Thank you.
jsi viděl? Co jsi viděl? Totéž, co vždycky. Nic než moře. My se z té lodi nikdy nedostaneme. Jak vůbec zjistíme, že je země suchá? Jak se dozvíme, že jsme blízko pevniny? Je to beznadějné. Co pak to slyším za odevzdaná slova? Jsou to titíž chlapci, kteří mi pomáhali stavět boží archu? Co pak nás Bůh stále nechrání? Ovšem, otec má pravdu. Můžeme přesto nějak zjistit, jestli je někde pevnina? To přimělo Noéma k zamyšlení. Konečně dostal nápad. Šel a vzal jednoho z krkavců a donesl jej k okennímu otvoru. Pak ho vypustil. Říkal si, že když krkavec najde zemi, možná sebou něco přinese. Ale když se krkavec vrátil, nepřinesl nic. Noé se tedy rozhodl, že zkusí vypustit holubici. Hodně štěstí. Ale holubice také nic nepřinesla. Noé však věděl, že je Bůh neopustí. Počkal o něco déle a pak opět holubici vypustil. Když se vrátila holubice tentokrát, něco přinesla. Měla v zobáčku olivovou ratolest. Otče, to je skvělá novina. Nemůžeme být daleko od souše. Ano, synu, věříme-li v Boha, všechny nás zachrání. A ty s nás také zachrání. A skutečně, archa zanedlouho přistála na vrcholku vysoké hory. Když bylo bezpečné archu opustit, Bůh opět Noéma oslovil. Noé, nyní můžeš se svou rodinou a se všemi zvířaty vystoupit z archy. Země je suchá. Vydej se do světa, měj mnoho dětí a vyprávěj jim o mně. Abys měl jistotu, že již nikdy nesešlu na svět potopu. Zanechám ti po dešti na obloze dárek. Něco, co by ti připomnělo můj slib. A tak Noé se svou rodinou poděkoval Bohu za vše, co pro ně učinil, a Noémovi synové měli mnoho a mnoho dobrých a silných dětí, které hluboce milovali Boha. V českém znění Gustav Bubník, Aleš Procházka, Iveta Blanarovičová, Daniela Bartáková, Bedřich Šetena, Jiří Plachý, Sabina Laurinová, Jaroslav Horák, Karel Richter, Bohdan Tůma. Překlad Lidmila Hrůzová. Texty písní Petr Čejka, zpívá skupina Přehmaty. Zvuk Tomáš Bělohradský. Dialogy a režie českého znění Soňa Bubníková. Pro Poton Home Video připravila tvůrčí skupina Josefa Petráska, Studio Budíkov, 1997. Ten, který znám.